nebudu vás tady ani snad vítat, protože jste přišli, jelikož jste rozhořčení situací, která se tady děje ve Varnsdorfu, neustává a řekla bych, že stále sílí. Děkuju, že jste přišli i přes tu nepřízeň počasí, je fakt zima. Seznámím vás s programem, bude to krátký asi. Nejdříve vám pan Hendrich přečte dopis, otevřený dopis vládě České republiky. Budete mít možnost se pod ten dopis podepsat. Dále přečteme dopisy některých nespokojených občanů, kteří se nachází právě v problémových lokalitách, včetně mateřské školky za Valveta klubem. Pan Vaňač nás seznámí s případy, které se tu staly a uvede několik konkrétních řešení, které měly úspěch i v okolně podobně postižených vesnicích. Městech. Já jenom na okraj, aby nejsou všichni, kteří vědí, co se tady děje v tom městě. Začali jsme řešit problémy s nepřizpůsobivými občany, jelikož soužití s nimi je poněkud, řekla bych, až dost nesnesitelné. Město nám slíbilo, že nějaké problémy bude řešit, ale myslím, že neřeší vůbec nic. Vzniká zde nové dvě geta. Jedno menší na Pražské ulici, v Malém Paneláčku, jestli víte, kde to je, kde bydleli normální slušní lidé, běžte se tam podívat dneska. Lidi v okolo v těch panelákách mají zabeděný okna, i přesto, že bylo krásné počasí nedávno, protože se tam prostě nedá vydržet. Další problém je ubytovna TGM, jelikož bydlím v té lokalitě. Vím, co se tam děje. Za podpory města, město, aby řešilo stěhování těchto občanů do, nevím, jak slíbili, že připravují řešení, že schání objekty. Lidi stěhují na ulici Kovářskou do Paneláku, též na sídliště. Jelikož vím, jak se takhle žije, můžu vám říct, kdo tam bydlíte. Připravte se na nejhorší, protože to je katastrofa prostě. Je tam půlka už ubytovny nastěhovaná. Myslím si, že město místo vydávání peněz na Masarykově ulici, na Masarykovy chodníky, kde je zámková dlažba, předražený bazén, díky za bazén, ale myslím, že stál dost peněz. Ty peníze se mohly investovat na to, aby město, aby zachránilo tuhle situaci, začalo skupovat ty byty, které na ty Kovářské jsou, a ne, že se budou scházet s podnikateli, Pražáky, Němci, Bůh ví, kolik jich ještě je, a přímo na úřadě dohadují podmínky pro sestěhování těchto problémových občanů právě na toto sídliště. Je to hnus prostě. Možná někdo z nich tady chtěl vystoupit, ale já vám říkám, já o to nestojím. To jsou jenom lži a jenom mazání medu kolem pusy. Nevěřím už jim ani slovo. Nic pro tohle město v tomto problému neudělali a nevěřím, že udělají. Teď bych ráda předala slovo panu Hendrichovi. Takže vážení, já to nebudu dál moc zdržovat, jenom má si upozornit, že dneska nebudeme dávat žádné párky a pivo zdarma, nebudeme hrát žádnou hudbu, ale budeme převážně číst, protože tady máme dva dopisy od občanů z Kovářské, máme tady popis situace, která vládne v mateřské školce na Kovářské, a já bych rovnou přišel k tomu otevřenému dopisu. Potom, až ho dokončím, tak ten, kdo bude chtít, tak tady budou připraveny podpisové archy. Nemusíte tam psát Hulkovým své jméno, nemusíte psát ani město, stačí podpis. Ale kdo chce, nebojí se, napíše své jméno, budeme jenom rádi. Takže otevřený dopis vládě České republiky. Název: nechceme ve Varnsdorfu vznikající geta. My níže podepsaní občané města Varnsdorf jsme důrazně proti vznikajícímu getu na ulici Kovářská a Pražská. V těchto oblastech dnes již žije alarmující množství nepřizpůsobivých občanů, s nimiž je velmi těžké soužití. Přítomnost vznikajících get si nepřejeme a vyzýváme vládu České republiky k okamžitému řešení tohoto neuspokojivého stavu. Zvedni mi to trošku. Sama agentura pro sociální vyčlenění, vyloučení, dále jen agentura, ve své vládní strategii boje proti sociálnímu vyloučení tvrdí, že stěhování do sídlišť všeobecně vede k prostorovému vyloučení sociálně slabých rodin.
Ve své vládní strategii v pilotním projektu garantovaného bydlení agentura tvrdí, byty musí splňovat minimálně technické požadavky, nesmí se nacházet v sociálně vyloučené lokalitě, zároveň by do programu neměly být zařazeny více než dva byty v jednom domě, respektive v chodě. V nově vznikajících getech ve Varnsdorfu toto samozřejmě dodržováno není, neboť nefunguje program prostupného bydlení a vše je ponecháno pouze a jedině na libovůli podnikatelů, kteří sociálně slabým byty pronajímají. Dále agentura tvrdí, že se vznikem geta v lokalitě narůstá nezákonné a protizákonné jednání jak uvnitř lokality, tak v jejím okolí, do kterého nezákonné aktivity expandují a zasahují populaci mimo vyloučenou enklávu. Sama agentura potvrzuje zvyšující se napětí mezi většinovou populací a obyvateli při vzniku geta. Sama agentura potvrzuje, že utváření dvou odlišných právních států uvnitř lokalit představuje velice nebezpečný trend. Proto, co nejdůrazněji apelujeme na vládu, aby okamžitě zamezila stále rostoucí migraci rodin mezi ubytovnami a komerčními objekty, a to jak v rámci místních lokalit, tak v rámci krajů. Požadujeme, aby se co nejdříve přijaly návrhy některých poslanců, jako je možnost obcí vykázat z jejich katastru lidi, kteří se opakovaně dopouští přestupku nebo zavedení domovského práva, což značí, že sama obec rozhodne, zda tyto lidi přijme k trvalému bydlení ve svém katastru. Dále, co nejdůrazněji apelujeme na vládu České republiky, aby okamžitě zamezila zneužívání příspěvků, ze kterých jsou hrazeny individuální doplatky na bydlení a služby, topení, voda, elektřina, ze státní sociální podpory. Je nutné snížit výši těchto příspěvků a přesně vymezit podmínky, které... Takže kde jsme skončili? Je nutné snížit výši těchto příspěvků a přesně vymezit podmínky, které zamezí jak nájemcům, tak i vlastníkům bytů zneužívat tuto veřejnou podporu. Nehledě na tu skutečnost, že takto nastavený systém nenutí sociálně slabé nájemníky šetřit výdaje za služby, ba naopak. Dále apelujeme na vládu, aby upustila od záměru snížit v letech 2013 a 14 početní stav policie České republiky o 10 000 lidí. Jsme přesvědčeni, že toto politické rozhodnutí bude mít za následek fatální dopady v zajišťování vnitřní bezpečnosti státu. Podle policejního prezidenta by byla policie České republiky nucena rezignovat na jednu ze svých hlavních činností, a to je vyšetřování trestné činnosti. Dále vyjadřujeme plnou podporu návrhům boje proti sociálnímu vyloučení v takzvaném ústeckém balíčku a iniciativě starostů Šluknovského Vyběžku, která je známá pod názvem Šluknovské desatero. Důrazně požadujeme na vládě České republiky, aby s dokumenty dál pracovala. Do dnešních dnů byl z 10 bodů Šluknovského desatera splněn pouze jeden, a to posílení hlídkové služby. Zřízení pořádkové služby se nachází momentálně ve stádiu chaosu a schválení centrálního registru přestupků, takzvaného třikrát a dost, až v roce 2013 je pro nás nepřijatelné a zbytečně zdlouhavé. S pozdravem níže podepsaní občané Varnsdorfu a Šluknovského Výběžku. Takže já bych vás teď požádal, kdo s tímto dopisem souhlasí, ať během, já vám potom budu číst další věci, tak mezi tím můžete klidně přicházet sem k pódiu, ať to pak nezdržujeme. Bedlivě mě poslouchejte, abyste viděli, jaký je vůbec stav na Kovářské a jaký je stav v naší školce. Takže nebojte se, přijďte sem, jako když jste nám dávali ty 5 koruny, 20 koruny, tak nyní budete podepisovat. Za to, co jste si zaplatili, tak si to podepíšete. Ano, samozřejmě. Podpora toho dopisu vládě.
Já bych vás poprosil, abyste u toho byli trošku ticha, aby ty ostatní slyšeli, co vám teď budu číst. My jsme požádali některé občany z Kovářské, jestli by tady neměli chuť vystoupit. Je jasné, že ty lidi se bojí. Bojí se perzekuce, bojí se šikany, bojí se agresivity ze strany svých sousedů. Takže oni nám napsali dva dopisy, aspoň dva dopisy, které já jsem trošku jakoby upravil, stáhnul a teď vám je přečtu. První dopis se nazývá Co přináší život v novém getu Kovářské. Jsem majitelka bytu na ulici Kovářské, kde bydlím již 20 let. V dnešní době je již situace na tomto sídlišti neúnosná a těžce deprimující. Jakmile se někde uvolní byt, záhy ho majitel obsadí novou rodinou a je úplně jedno, jestli je z ubytovny na TGM z České Lípy či z Černé Pričope. Jejich hlasná mentalita, nechuť přizpůsobit se domovnímu řádu nebo jenom základním pravidlům slušného chování, je pro nás starousedlíky prostě decimující. Se zvyšujícím se počtem těchto rodin se potýkáme s narůstajícím hlukem, nepořádkem, krádežemi, obtěžováním, fyzickým i slovním napadáním. Toto je již každodenní samozřejmostí. Proti rušení nočního klidu je již i policie zřejmě bezmocná. Pokud jim bordel dělající nájemníci prostě a jednoduše neotevřou dveře, co asi oni sami zmůžou? Nedávno zde došlo k fyzickému napadení majitelky bytu, která se ozvala proti hlučným sousedům. Těch žije v garzonce i 8 a celý čas, celou zimu de facto žijí na chodbě domu a dělají neustále bordel. Vážení, co přináší život v getu na Kovářské, si ten, kdo zde nežije, nedokáže představit ani v tom nejhorším snu. Ve dne v noci hluk, všudy přítomné odpadky, specifický odér, poplivaná schodiště, zašlapané vajgly, bezprizorně pobíhající, štěkající a dorážející psy, kteří nikomu nepatří, a to včetně jejich výkalů, pomočený balkon od horních sousedů, nenávratná ztráta všeho, co se dá odnést, údajně na černo napojená elektrika. Nekřičí moc. Ještě víc. Nekontrolovatelný přesun rodin z bytu do bytu a z domu do domu. Neustálé stěhování nábytku a s tím i spojené zanášení švábů a šinic do bytu i celého domu. Poškozování původního i nového vybavení domu, samozřejmě bez náhrad škod. Je to prostě mazec, proti kterému se dnes nikde ničeho nedovoláte a který zítra může postihnout i vás. Toto společné soužití samozřejmě pro nás přináší újmu finanční. Jako majitelka bytu splácím a ještě dlouho budu splácet rekonstrukci celého panelového domu. Dnes cirka roka půl od jejího dokončení již máme počmárenou fasádu, kterou nechce nikdo opravit. Poškozené vchodové dveře, nenávratně ztracené kličky od chodobových oken. Ze společného fondu oprav se opakovaně hradí vydloubané díry na omítkách u chodových dveří a i světe div se, například deratizace štěnic. Děkuji. Bydlíme na Kovářské skoro 20 let. Bývalo to docela poklidné bydlení. Dalo se posedět i venku se sousedy na kus větší u kávy. Dnes už to není možné. Během posledních 2 let se úroveň snížila na tu nejhorší a nejnižší možnou mez. Hodně mých známých se z tohoto sídliště odstěhovalo, mezi nimi i slušní cikáni, kteří sami říkali, že se to tady již nedá vydržet. Já sama vím o dalších 2 rodinách, které se chystají odstěhovat. No a nakonec se dozvíte od sousedky, která o problému mluvila se starostou Loukou, že si vlastně za to můžeme sami, že tyto byty opouštíme a pak se sem stěhují cikáni. Co na to říct? Nesouhlasím s vládní agenturou na začleňování, ale v jednom musím dát Čimáčkovi za pravdu. Varoval starostu z Duchcova, aby v této době neprodávali byty a nedávali tím prostor spekulantům k vytvoření nového geta. Starostka se vyjádřila, že byty prodávat... že byty prodávat budou i noví vlastníci, alespoň domy opraví a město bude lépe vypadat. To je zajímá, ale jak tam ti lidé budou žít, jim je šumák. Stejně jako tady v Lansdorfu. Takže to byl dopis
který já jsem ještě zkrátil, protože se v některých pasážích hodně roztahoval, který popisuje vůbec to soužití na Kovářské ulici v panelových domech. Teď bych vám přečet dopis, který nám zaslali majitelé bytu 1+1, kteří popisují vůbec, jak funguje systém záloh a plateb. Bydlíme v době v bytě 1+1. Po slavné deregulaci nájemného jsme se nestačili divit. Pánové majitelé zvedli nájemné takovým stylem, že lidé chodící do práce si tu už dál nemohli dovolit bydlet a odstěhovali se. Místo nich se sem začaly sestěhovávat rodiny, kterým nájemné a služby platí sociálka. My splácíme úvěr za nákup bytu a rekonstrukci domu. Oni vše rozmátí, ale peníze na opravy z nich nikdo nevydoluje. Ty musíme zacvakat my z fondu oprav. Opravy pro ně prkotiny něco stojí, ale majitelé bytů, ve kterých jsou ubytováni tihle asociálové, to očividně nezajímá. Hlavně, že jim sociálka za tyto lidi zaplatí tuční nájem. O těch platbách chceme právě něco napsat, ale trošku odbočím. Pobavila nás poznámka někoho z vedení města, že my nespokojení, co se bráníme třeba tím, že chodíme demonstrovat, vlastně můžeme za pokles turistického ruchu. Kdy tady byl jaký cestovní ruch? Myslíte ty příjezdy Němců, co chodí za prostitucí do paneláků na Kovářské? A jen tak mimochodem k šlapkám, které berou sociální dávky. A že prý můžeme za pokles cen baráků. A že vyvoláváme rasovou nenávist. Přátelé, pojďte sem bydlet a uvidíme. Jedna slušná rodina se nyní stěhuje pryč. Má totiž změnu bydlení doporučenou lékařem, psychicky se zhroutila. Vyzýváme vás, přijďte sem bydlet a nevykládejte nesmysly a začněte konečně chránit své řádné občany. A nebo spíše vysvětlete nám třeba platby dávek, které tyhle rodiny dostávají od státu, asi za to, že nikdy nedělali. Že nikdy nedělali, a přesně to tady napsáno, a dělat nebudou a chovají se jako zvěř. Vysvětlete nám, jak je možné, že jim propláceno za bydlení a služby s tím spojené 10 500 a my za ten samý byt platíme se službami 4 100, neboť jsme nuceni šetřit a vše hradíme z peněz na obživu. V prosinci se tady podepisovala petice kvůli rodině, která neustále žije na chodbě paneláku a má rozcapené dveře. Bydlí v půlce dlouhé chodby a majitelé bytů měli problém se dostat domů a museli se vyhýbat i jejich bordelu. Kdo donutí tyhle rodiny, aby šetřili peníze za služby? Zajímají tyto skutečnosti vůbec nějaké úředníky? To se to pak pánům povídá. Jsme jedni z těch, kteří by rádi utekli z tohoto bordelu pryč, ale prostě už nemůžeme. A nejsme sami. Většina lidí zde kupovala byty pomocí úvěru. V praxi to znamená prodat byt pod cenou. A hádejte komu. Nikdo jiný totiž ten byt mezi cikánama nekoupí. Doplatit úvěry a koupit si stan, když na něj zbude, to je jediná naše možnost. Byty tady jsou totiž za slušnou cenu neprodejné. Zatímco my, majitelé, si to odečítáme ze svých peněz na živobytí, cikáni tuto částku zaplatí z peněz získaných z podpory, a podle toho se tu také chovají. A ještě bych si vám dovolil přečíst, to není dopis, to je moje konstatování, když jsem si zjišťoval, když jsem se začínal dozvídat vůbec, jak funguje naše školka na Kovářské. Možná spousta z vás ani neví, že tam školka je, je to ta školka bývalé Velvety a možná z vás mnoho neví, že tam máme děti, které jsou i hodně zdravotně postižené. Takže mezi rodičima, které já znám, jsem si udělal takovou anketu, která mi potvrdila to, co se říká okolo té školky. Takže ve školce je momentálně umístěno 82 dětí, 156 dětí je v takzvaných speciálních třídách a čtvrtina z těch dětí jsou sociálně a sociokulturně znevýhodněné. To druhé znamená, že jde o romské děti. Ve školce jsou umístěny také děti, které mají velkou
velmi závažné zdravotní postižení a jde o, teď mě poslouchejte, jde o jedinou školku tady ve Šluknovském výběžku, která takto speciálně takhleto postižení vůbec má možnost a umí se o ty děti postarat. To zaslouží velký potlesk, protože tam jsou opravdu... Mezi těmito dětmi jsou takzvané děti, nebo takzvané, jsou děti, které se pohybují třeba pouze lezením. A teď, co následuje, teď je tady výčet těch hrůzností, co já jsem si tam zjistil v té školce. Personál musí snášet takové věci, jako že minimálně hodinu vůbec předtím, než vypustí děti ven, než pustí děti ven, tak musí ten areál prohlídnout. Proč? Protože pokud by ty... Pokud by toto neučinili, tak by, já to teďko schválně přečtu, nenašli by například v pískovišti velmi ostrý nůž, nenašli by v křoví injekční stříkačky, nenašli by v křoví a na pozemku zvířecí a lidské výkaly, nenašli by odpadky a nepořádek, který jim tam hází, já tvrdím, prasata z těch paneláků. A to není všechno. Jaká má ještě školka další problémy? Ono totiž tu zahradu nejde vůbec ničím vybavit. Že co není přišroubováno nebo přibetonováno, tak vám okamžitě zmizí. Respektive to někdo ukradne. Jediné venkovní vybavení, které ta školka tam má, tak je skluzavka, kterou oni musí každý den schovávat, aby to nikdo neukradl. V areálu jsou neustále ničené třeba ovocné stromky. Jsou to prkotiny, že jo? Ale co si budeme povídat. Údržbářem, který tam pracuje pán, údržbář, tak ten ve svém vlastním volnu o víkendech tu školku, ten areál prostě hlídá, aby nedocházelo k poškozování. Neustále je, protože ty malí děti z těch paneláků přelejzají ten plot a chtějí se dostat na ten areál, chtějí si hrát, tak ten plot je pořád poškozený a my jsme třeba dneska natáčeli Českou televizí na Kovářský a během 10 minut jsme měli okolo nohou asi 4 čokly. A ty chodí na tu školku samozřejmě. Takže tohle to byl popis pro mě hrůznýho stavu, v čem musí ty děti a ty ten personál vůbec žít. A já si myslím, my všichni si myslíme, že to, pokud se tenhle ten systém nezmění, tak ta školka, nevím, co se s ní stane. Proto já se ptám i se svými kolegy na jednu věc. Ptáme se kompetentních úředníků a kompetentních politiků v tomto městě, jestli o tomto problému vůbec vědí. Já věřím tomu, že o tom vědí. A pokud to vědí, tak co s tím hodlají dělat? Jaký mají třeba krizový plán pro tuto školku, pokud se z tohoto geta stane nějaký, zase znovu nějaký Chánov. Určitě rozumíte, co mám na mysli. Ono totiž během posledního roku, ten stav tam prostě rapidně, ale to jsem vám četl v tom dopise, prostě je šílený. Takže, tohleto by bylo ode mě teďkom všechno, já jenom, ty dopisy, a ten stav v té školce. My záměrně to tady říkám otevřeně dopředu, my nebudeme zveřejňovat jména těch lidí, nebudeme ani říkat takhle, nebudeme zveřejňovat jména lidí, protože jsme přesvědčeni, že stát, vláda, policie, ani tohle město ty lidi neochrání před tou agresivitou. A o té agresivitě vám teď bude vyprávět tady Pavel Vaňáč, protože to vám třeba popíše stav jednoho napadení na Kovářské jedné obyvatelky. Děkuju za pozornost. Nevidíme se poprvé a doufám, že taky naposledy. Jsme kritizovali, nebo já jsem kritizoval za to, že umíme jenom na Šíradnici pošpiňovat ty lidi, kteří tam sedí. Tak jsem si vybral nějaký kauzy, nebo spíš obvolal jsem nějaký radnice, kde měli stejný problém jako Johannesdorfu, abych vám dokázal, že když lidi sedí, ty správní lidi sedí na radnici, že to jde i s tou bídou v zákonech, která tady je. Jinak bych chtěl poděkovat panu Henrichovi, že mě tady nechal promluvit, jsem host na dnešní akci, že to není jako s naším obecním úřadem, který tam má stránky Johannesdorf, přístup na ně, na tu diskuzi zamezil s tím, že musíte být zaregistrovaný, musíte jít na úřad, já nevím co všechno, a nejlepší bylo to zdůvodnění, jestli pak víte, proč to je, protože tam lidi psali příspěvky, byli na hraně, byli špatný, s některýma jsem nesouhlasil. Oponoval jsem, že třeba se dodej iDnes, Děčínský deník, všude možně, ta redakce to potom maže.
Tak víte, co mi řekli na to, že to je vzhledem k norským událostem. Já si myslím, že Popováčkovi je to na žebříčku prohlášení z městského úřadu, že jsme ovce nebo jste ovce, tady to, že to je vzhledem k norským událostem, já si myslím, že druhá příčka si to zaslouží. Nabízal jsem panu starostovi, že bychom udělali sezení, jako bylo v Pančeve, že bychom tam pozvali kompetentní lidi, aby jsme tady nekřičili na náměstí, aby ty dotazy občanů, jak se daná situace řeší, aby jsme tam slyšeli odpovědi. To se taky nestalo. Takže kulatý stoly, víte, jak to dopadlo, zrušili to taky. Když si přečtete Hlas severu, tak zjistíte, že Varnsdorf je zase natřený na růžovo, že se tady vůbec nic neděje, že je to tady nádherný. Já si myslím, že to tak nádherný není. Koukneme se teda na ty obce, kam jsem volal, mluvil jsem se starostama, kde měli nějaké řešení a hlavně to řešili, protože to chtěli řešit. Koukneme se na Odry, to asi všichni víte. A mají tam třeba, základ je samozřejmě vzdělání. Pokud ty lidi nebudou mít vzdělání, bude to vypadat, jak to vypadá. Takže třeba těch Odrech mají asistenty ve třídách. Jsou tam tři lidi, kteří se prostě těm menšinám věnují. Samozřejmě, když máte ve třídě 25 lidí, problémových lidí, tak asi víte, že ta chudák paní učitelka za ty peníze a s těma nervama to životě nemůže zvládnout. Ty tři lidi platí neziskovka. Uvažoval jsem nad tím, že by se přibral třeba další člověk, to už by si platil městský úřad. Pečlivě si tam hlídají bytový fond, omezili tam herny jenom na 3, provozní doba je od 10 hodin do 23 hodin. Tak to byly Odry. Další město, kde pojmenovali problémy, chtěli je řešit a řeší je. Je Bruntál. Tejto problematikou se zaobírají už 10 let. Udělají tam neziskovku, něco, jak tady máte teďka tu veřejnou službu, že tady chodí, že jo, uklízejí po městě. Tam to udělají následovně. Tam mají ghetto, udělají něco jako malé technické služby a ty lidi z toho ghetta jsou tam, dají na tu práci, to znamená, když si tam večer udělají bordel, tak druhý den ty otcové a tady to si tam musí uklidit. Samozřejmě ten pořádek už je tam úplně jiný, protože těžko tam bude někdo vyhazovat něco z okna, když druhý den to musí uklízet. Takže už mezi sebou ta komunita se tam ohlídá. Dokázali dokonce to, že tam taky měli problémy s lidma, kteří kšeftujou na tom. To se dá nalhávat, to je prostě kšeft, ubytovávat nepřizpůsobí. Dokonce tam dotlačili ty takzvané podnikatele v uvozovkách k tomu, že tam mají něco jako bytovou komisi. Je tam Rom, je tam starosta, je tam zástupce městské policie a pokud tam mají někdo bydlet, tak musí projít tady tím sítem. A jak mi upozornil pan inženýr Rys, málo kdo tam se dostane cizí. To už musí být, že to je opravdu slušný člověk. Ptáte se, jak se jim to povedlo, že pokud si někdo koupí nějaký byt, začne to pronajímat, co město má do toho co mluvit. Samozřejmě jsou tady věci, je tady ten nátlak, může tam posílat hygienu, může tam posílat hasiče a věřím tomu, že ty lidi, kteří tam jsou, tak přece ten pořádek, ta hygiena tam nebude. Takže jim nic jiného nezbylo, než prostě spolupracovat s tou radnicí. Tady se to neděje, to víte asi sami. Pak jsem se bavil přímo s romským iniciativou, je to magistr Baláš, který, jak už pan Šimáček ve vládní koncepci říká, že se musí udělat takovej pro ty menšiny jako do těch škol, aby se připravili, aby se vůbec naučili mluvit, číst a psát a aby měli ty klasické hygienické návyky. Tak už tam v Bruntále to funguje, už tam udělali nultý ročník bez nějaký Šimáčkový vládní koncepce. Takže vidíte, že ty lidi na radnici, když jsou, tak konají. Platilo to teda město, teďka se přemýšlí, z čeho se to bude hradit, jestli vláda poskytne nějaký peníze, aby s těma lidma se mohlo dělat. Třetí příklad, abych mohl uvádět víc, ale třetí příklad, to je takový krásný příklad, byl jsem se se starostou, který měl obrovský strach, že pokud bych to nějakým způsobem zveřejnil, tak by nějaký Šimáček, Šimunková, Kocáp a další lidi, kteří se volali lidskými právama, že by to tam prostě, že by to nešlo, že by ho ta vláda prostě zaškrtila. Takže já vám to popíšu, je to taková malá vesnice, nemají tam ani poštu, ani městskou policii, měli tam jednu problémovou rodinu, nepořádek, chaos, já nevím co všechno. Občané si stěžovali starostovi, starosta tam jenom jednou týdně ve středu, je to opravdu malá obec. Starosta se zamyslel, odkoupil barák od těch nepřizpůsobových lidí za 300 tisíc. Na rovinu jim jedno, kde berou sociální dávky, lidi z té obce byli nadšený, starosta zaplatil valník, odvese ten bordel, ty různé lednice, pračky a takovéhle věci,
Občané tam dokonce i vymalovali. A pak to šlo přes realitku a ten barák prodali. Když jsem se ptal, kolik ta obec má, obec na tom prodělala, mi říkal nic. My jsme to odkoupili za 300 tisíc, my jsme to s těma lidma zprovoznili nebo nějak, aby se to nechalo prodat, a za 300 tisíc jsme to prodali. Takže vidíte, že tohle byl příklad, to bylo přímo z pohádky. Já věřím, že nastane ta chvíle i tady celé Valsdorfu, kdy tam na radnici budou lidi, kteří ty problémy budou chtít řešit. Protože já si myslím, že ty problémy už jsou tady pojmenovaný. Akorát by to chtělo, aby to začalo se tím někdo zaobývat, aby to začal někdo řešit. Takže to byly tři příklady obcí, kde se ten problém řeší. Aby jsme nebyli osučováni, že jenom rýpeme do našich zastupitelů, že nic nedělají. Tak a teďka se koukneme na Děčín. V Děčíně taky udělali, měli tam problémy na sídlišti, tak tam posílili městskou policii, přesně jak tady, ale dali tam z těch menšin. Mají větší autoritu, sledilo se to s větším úspěchem, protože přece jenom v tom getu, který jim tam vzniká, tak ty lidi mají přece jenom větší autoritu, než když tam dáte nějakého měšťáka, který má 160 metrů do výšky. Tady město taky teda nabralo městský strážníky. Já jsem tady ještě neviděl, ale ani jeden není Rom. Já si myslím, že radnice by se měla poučit z těch okolních měst, kde začne něco dělat, ale hlavně kde to tam funguje. V Děčíně provádějí kontroly heren. Prověřili 150 lidí, z nich 30 zneužívali sociální dávky. Rumburg, tam už je 10 lidí zase na poukázkách. Nelenil jsem, řekl jsem, Drábek, tady jeho systém, už to začíná fungovat. Volal jsem na úřad práce sem do Lansdorfu. Šéfová, paní Dvořáková, si víte, znáte. S jednoduchou otázkou, kolik Varnsdorf udělal kontrol na zneužívání sociálních dávek. Když pan starosta sám říkal, že tady v tom bude pokračovat, jak to bylo koncem roku, že prostě budeme tlačit, aby ty nepřizpůsobiví se nechtěli. Proč to chci vědět, kdo jsem a podobně. Takže po 10 minutách, když jsem tuto otázku zopakoval pětkrát, že mám nárok na tuto informaci, že ji chci vědět, jak leden, únor, březen, kolik se tady v Valsdorfu proběhlo tady těch kontrol? Víte kolik? Jedna je hodně, přátelé. Ani jedna. A to nám město tvrdí, že tady chce pořádek, že tady chce, aby tady byli slušní lidi, aby tady byl ten cizinecký ruch, což si myslím teda k tomu svoje. Takže takhle naše město koná. Ani jedna za 90 dní, ani jedna kontrola na zneužívání sociálních dávek. Tak pak se nedivte, že ty lidi se stěhujou z Český Lípy, z Nového Boru, já nevím odkud všechno, protože tady je dobře. Koukneme se na ten Lomburg. Tam pořídili fotopasti. Jedna stojí 7 korun. Když ještě byly kulatý stoly, než to zrušili, tak jsem oslovil pana Ruskýho, to je šéf městské policie. Jestli by nebylo dobrý, tady ty fotopasti za pár korun, kamerový systém je mnohokrát dražší. Nehledě na to, že ten člověk to musí vidět, když tam má 20 monitorů obrazovek, tak to všechno neuvídá. Ty fotopasti jsou perfektní v tom, že jednou to dáte tamhle, za měsíc to dáte tamhle, a teprve když se něco stane, tak tam přijdou měšťáci, vytáhnou si z toho pamětovou kartu a dají si to do počítače a zjistí, kdo tam byl. Víte, co mi řekli? Že mají měšťáci jiný starosti a že majitelé sběren a dalších zařízení spolupracují. Takže se nenašlo pitomých 7 tisíc a smetlo se to ze stolu s tím, že všichni majitelé sběren a podobně spolupracují. Což si myslím, že taky o něčem svědčí. Tak a vrátíme se teďka k tý Kovářský. Měl jsem tady paní, nechce být jmenovaná, byla tam napadená, problém je v tom, že ona bydlí v jednom paneláku, v tom druhém, to tam vypadá podobně, tam má svou maminku. Byty odkoupili, to už se tady řeklo, a teďka ona je v takové situaci, že tam byla i napadená, byla tam tady policie a samozřejmě se z toho geta pryč. Byty jsou neprodejní. A teď mi řekněte, co s tím? Neřešitelný. Tak se ptám, kde jsou ty neziskovky, jako třeba byla v Liberci, kde tam brala účetní 99 tisíc, kdy tam externí pracovníci brali 50 tisíc. Karlovarský kraj, Sdružení Romů, 20 milionů korun, pryč.
Takže pro nějaký lidi, pro nějaký neziskovky, prostě peníze jsou a budou. Spese to. A pro slušní lidi, kteří tam nemůžou bydlet, tak první, kdo se na ně vykašle, je náš stát a naše radnice. Říkám hrubá. Pročítal jsem vládní koncepci. Je to od roku 2011 do roku 2015. A řeknu vám, na co jsou peníze. Mají se nakoupit autosedačky do policejních aut, do městské policie a mají se vozit do školy. Takže na to prachy jsou a na normální lidi, kteří jsou v průšvihu, nemůžou tam bydlet, ráno si stávají do práce, odvádějí peníze do systému, tak první, kdo se na ně vykašle, je český stát. Nezlobte se na mě. Celá Nečasová vláda. Nebyl lídr, jsem to měl pěkně srovnaně, jsem měl foupli, že vydržte. A on to přijázen. No ne, nebudem se zdržovat, dostanu proslov i další lidi, aby jste si neříkali, že jsme tady mluvili nový, že si nějakou politickou kariéru nebo něco. Samozřejmě každý si to můžete zkusit, je to o čase, musíte schánět ty informace, ze všech stran budete prostě pranýřovaný. Takže pokud máte někdo šanci taky si udělat kariéru, máte nějaký nápad, jak řešit problém, máte šanci, přátelé. Děkuji za pozornost. Něco máte na srdci a chcete to někde vyřvat, máte právě příležitost, protože jinde se nevyřvete než tady. Už tomu nedostanete šanci, protože město stejně nic pořádat nebude. Takže pokud někdo něco máte, můžete přijít. Ještě bych chtěla takovou maličkost s tím stěhováním. Proč to vzniklo, že z té ubytovny je stěhují pryč? Mazali nám med kolem pusy, že se budou dělat dotace nějaký na tu ubytovnu, jestli si to pamatujete. Nějakých 20 milionů, že se udělá zahrada a rekonstrukce a všechno možný. Pravda je taková, že úřad už na podzim tu dotaci smetl ze stolu. A teď pokračuje v tom duchu, že nám bude říkat, že se bude dělat rekonstrukce, tudíž se ty lidi musí někam přestěhovat. Nic nebude, žádný dotace nejsou. Je to 10 dní, co jsem si to zjišťovala. Takže teďka bych někomu dala asi slovo a může pokračovat. A ty byty, které město mohlo koupit, mohli věnovat nebo za směšnou cenu prodat mladým lidem, kteří dneska nemají kde bydlet, schánějí bydlení, jsou tamhle v pořadníku a všichni na ně kašlou. Dobrý den, já vás zdravím. Prosím vás, já jsem bývalá kantorka, už jsem samozřejmě v důchodu, leta letoucí. Pracovala jsem ve výchovném ústavu, takže praxi s těmito dětmi mám. Byla jsem u pana Louky, jsem tady krátkodobě, 2 roky tady bydlím. A protože se mi to týká, nemám naději se vrátit domů, kde jsem bydlela, tak jsem mu dávala písemný plus 2hodinový rozhovor o tom, jaké body by vedly ke zlepšení této situace. Jedna byla školství. Samozřejmě nejdůležitější je vzdělání. Pokud my toto neuděláme, myslím ne my, co jsme tady, celkově ve státě, naše děti, vnoučata, tak se vystěhují z téhle republiky, budou prostě mimo. A pan Louka slíbil, ano, jsou to dobré názory, něco s tím udělám. Vidíte, co se děje, protože když jsem poslouchala tady pána, tak jsem byla tak i jsem rozčílená, protože prostě na nás kašlo. Já už to vydržím, já to dopletu, ale ty moje děti, vaše děti, naše vnoučata, zoufalství, ale bohužel je to ze zhora daný, ze zhora absolutně, kašlou na všechno. Víme to, nebudu se opakovat takovýto kliše, hrabe si každej sám pro sebe. Proto jsou vysoký daně, 20% DPHčka, a nebudu to rozebírat, jste vzdělaný lidi, jistě koukáte na zprávy, to se nedá ani koukat, to je na infarkt. A dnes a denně nic vás nepotěší. Takže, my jsme si napsali takovej cár. Teď bych chtěla, Eliško, prosím tě. Vydržíte ještě chvilku? Se otepluje sluníčko. A pokud s tím souhlasíte, pokud s tímhle souhlasíte, podpořte potleskem. My to nevzáme! Za všechny a hlavně za sebe. Skutečností zůstává, to je krutá pravda, že stát
se neumí vyrovnat s jakousi menšinou. Když někdo něco neumí, když na někdo něco nemá něco sílu, tak většinou to udělá tak, že vezme peněženku, otevře ji a dá nějaký úplatek. Například někdo má auto v bordelu, potřebuje technickou a tak dále a tak dále. Nebudu to dělat. Stát se neumí s něčím vyrovnat. A stát to dělá tak, že lidem, kteří nepracují, kteří si nic zaslouží, je parazitům, protože se s nimi neumí vyrovnat, tak jim dává naše peníze. Potažmo se nás neptá, jestli s tím souhlasíme, či nesouhlasíme. To je skutečnost. Když někdo dává úplatek, je špinavec. Stát je ten špinavec, který dává naše peníze. To je skutečnost. A stát ty peníze dává parazitům jak dole, tak i parazitům nahoře. Když si vezmete trestní zákon, paragraf 253 lichva, tam je přímo psáno, co to je lichva. Jestliže plnění je v hrubém nepoměru s tím, co si počítač se pak odevzdává, to je lichva a to je trestný čin. Stát v dnešní době souhlasí s praktikama s takovýma, že odírá lidi do hrozných prostě poměrů. Každý druhý, kdo má třeba leasing, nebo kdo má hypotéku na dům, tak když se nad tím zamyslí, tak si pak nakonec řekne, když tohle to je lichva. Když na auto, příklad, na nákladní auto, který stalo 500 tisíc, platím 800, to je lichva. A to teď nemluvím o takových ústavech jako Provident Financial a podobně. Nicméně je to vina státu, že stát jako špinavec dává úplatky těm dole parazitům a umožňuje parazitům i těm nahoře. Já bych vám popřál, abyste tak nějak vydrželi, ale rád bych vám řekl jednu jinou skutečnost. Byl jsem tady s některýma lidma, který tady stojí mezi váma. Byli jsme 15. v Praze. Netýká se to Hansdorfu, netýká se to tyhle ty otázky. Týká se to České televize. Pane Rožánek, haló, pane Rožánek, já vás vítám. Doufám, že to nedopadne tak, jako před Českou televizí 15. dubna. Támhle stojí pán Rožánek. Podívejte se na něj. To je on, co přišel mezi nás, který jsme tam manifestovali a nebyl tam vůbec nic platnej. Žádali jsme Českou televizi o přímý vstup, všechno bylo zakázané. Česká televize informovala v televizi tak, že nějakých pár lidí se vešlo na Václavském náměstí. Byl to celý nuslák a musím poděkovat policii, pozor, musím poděkovat české policii, která excelentně provedla celý tento průvod až k České televizi. Česká televize, nevím, jestli to bylo od ní, vypli veškeré kamery, aby to lidi nemohli sledovat. To, co bylo po ulicích. Takže, ať si Česká televize toto vezme. Já věřím, že to bude spoustu zase vystříhaný. Děkuju vám. Dobrý den, lidi. Já bych jenom chtěl říct, že jsem tam ty lidi přes ten nuselák ved. Já jsem tu akci vlastně na tom Václavském náměstí pořádal. Na základě Holešovské, teda na základě Národní rady, protože Holešovská výzva byla podřízená Národní radě. Dneska je to jinak, ale já bych tady tohle to nechtěl rozebírat. Já bych chtěl říct, že za to, že vy tady stojíte, je ten problém, že vlastně ty politici, kteří sedí tamhle v těch barákách a v těch jiných barákách, na vás tady kašlou. Doslova tady na vás kašlou. A stává se to, že tady padly normy. Tady padly veškeré hygienické normy tohoto státu. Berte to tak, že dneska, když si chcete postavit příutulek, tak ten příutulek musí mít tu klec 3x2 metry, musí tam být ta bouda, musí tam být k tomuto jídlo, musí tam být ten lékař, musí tam být všecko. A vy jste tady na tom hůř, než ty psy a kočky v těch útulkách. Pro vás už tady de facto není nic. Vy si dneska musíte ten život bránit sami. Vy dneska, já bych to řekl takhle, přijďte 3.5. a přijďte do Prahy, kdo budete moct, a přijďte promluvit na Václavák, protože na Václaváku budu stát a budu svolávat lidi k tomu, aby vy jste si tam mohli promluvit a aby vy jste konečně ukázali těm politikům, který to tady s váma 22 let myslí upřímně. Já jsem myslel, že tady bude pan Foldyna, protože jsem mu chtěl přijet vynadat.
myslel jsem si, že tady bude ČSSD schovaná a tak dále. Jo, to mě docela mrzí, že si sem nepřišel ohřát poličičku, protože on tyhle ty akce rád navštěvuje. Jo? Ale někde schovaný, protože kdyby se mi ukázal, bych mu to řekl. Jo, takže já vás zdravím jménem Národní rady a přeju vám hodně úspěchu v tom vytrvat, protože jenom tím, že vytrváte, budete vytvářet tlak na tyhle ty místní úřady. To ano, přesně tak, nic jiného vám nezbývá a berte to tak, že v násilí to není, protože násilí plodí zase jenom násilí. Takže s úsměvem a se srdcem na dlani. Já vám děkuju, že jste mě tady nechali promluvit lidi, protože děkuju vám. Moc vám děkuju a vše dobré všem. Lenka už to ukončila ve své podstatě. Já bych vám chtěl tady ještě za nás, za organizátory, moc poděkovat, že jste přišli. Jinak teď jsme sečetli, takže bude ten náš společný dopis. Podepsalo 140 lidí, takže vám děkuju a zatleskejte si. Děkuju a naschledanou, hezký víkend.